Hele, tamhle ti červená kouše kámen. Žlinto, malá. Žlinto. Žlinto. Janek, jak je ti taky? Pojď sem. Pojď. Pojď sem. No, pojď, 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 pojď. Pojď jen. Jdeme. Panda. Panda. Fando. Fando. Fanouši. Fanda neví, že je Fanda ještě. Fando, jsi Fando. Fanda. A tam je Hugo. Hugo. To je Hugo. Hugo? To je Hugo. Hugo. To je Hugo. A tohle je Fanda. To je Fanda. To má jazyk ten Fanda. A tamhle to je Bela. Bela. Žlutá holka je Bela. Belo. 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 To je Bela. Ahoj. Belo. Au, nekoušeš. A červená holka ještě nemá au. Jméno. A kouše. A oranžová si ho nepamatuju. Koušeš. Se umíš takhle plazit, jo? No to je nádhera. No to je nádhera. Jak ty se takhle plazíš? No to je šikulka. To je šikulka. Plazíme, plazíme. Ne? Hugo. Hugo. To bolí, to bolí. To je Hugo. Ano, Hugo. Ty jsi Hugo. Hugo. Ano. Pojď ostatní, pojď Hugo. Belo, opatrně, mě zakousneš. Belo, Belo, bolí, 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 bolí. Hugo, Hugo, ukaž kule, ukaž kule. A jo, obě kule. Fando, Fando, ukaž kule, ukaž kule. Aky obě kule, no jo, a je šikulka. Mi kamenky. Ty nám chceš na kameny? To máš za trávu v hubě. Bylo. Ale to je nějaký kamzík. Tamhle to je kamzík nějaký. Jí kamzík u náš. Kamzík.
Pojď, pojď. Ty chceš papat ten kamínek? Hele, pojďme pomaličku zpátky. Co? Zpátky pomaličku půjdem. Tak, jdeme. Pojďte. Bela běží. Jdeme, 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 jdeme. Tak jdem, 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 jdem. Pojď, pojď, pojď. Panda. Poběž. Hanouši, pojď. Pando. Bela běží. Tak jdem, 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 jdem. Ještě za paníkou. Pojďte, pojďte. Hej, pozor, tak jsou šikovný. Jdem, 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 jdem. Šikovný, pojď taky, pojď. Vypadši, pojď hanem. Hugo běží. Jdeme, jdeme, šikovný, jdeme, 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 ještě jdeme. Ještě, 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 kousek. Šikovný. Pojď a jsou šikulky. Pojďte se natáhnout, pojďte do stínu. Šup. Tak běžte. Jdeme. Za paníkou, honem. Hrátky, jdeme, jdeme, tady, tudy, tady, tady, jdeme, jdeme, jdeme. Hledej, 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 no šiko, tady, Fando, tady jdeme. Fando. Fando. Kudy seš? Fando. Fanouši. On se jde ještě vyčkurat, proto. A zavřeme. Tak. To byla žíža. To byla žíža. To byla žíža. No. Tak. Uděláte dadínky a budete pínkat. Nabumbat. Tak, jsou šikovní. Dadý. Tak, dadý. A dobrou. Tak a dobrou.